My jsme tady na místě, kde skutečně se velké věci dějí. A kde tady lidé zápasí o život. A přesto jejich život má smysl. Jste tady jako ti, kteří připomínáte tomuto světu, který se až příliš podvážně rozběhl a myslí si, to jsou vítězné cesty, že k životu patří i určitá ohroženost, nejistota, utrpení, bolest.